Ahoj, vítám tě na Small Group, doufám, že se máte dobře, že si užíváte tenhle ten společný čas. A já jsem tuhle neděli zakončoval sérii Connected, tedy ve spojení s Bohem. A mluvil jsem o tom, že jsou v našem životě různý období, Bible o tom mluví, že jsou různý období v našem životě, kterýma budeme procházet, že čas, kdy se radujeme, čas, kdy pláčeme, čas, kdy něco děláme, pak čas, kdy odpočíváme. Jsou různý období a Bible říká, že všema těma obdobíma budeme procházet. Teď je ale otázka toho, jak období, kdy se nám třeba nedaří, kdy je něco těžkého, ovlivní náš vztah s Bohem. A my někdy necháváme působit emoce v našem životě a zapomínáme na ty pravdy, které Bůh říká, že máme. Zapomínáme na to, jaký vztah máme k Bohu, co On říká o nás, to, jak nás miluje, to, že nám chce pomoct. A nikdy necháme takhle ty emoce působit v sobě a raději to s Bohem neřešíme, neřešíme naše trápení, starosti, to, že jsme naštvaní. A já bych vás chtěl povzbudit, abyste se nebáli použít své emoce v komunikaci s Bohem. Pokud jste naštvaní, zklamaní, tak to prostě Bohu řekněte. Řekněte, Bože, já jsem opravdu naštvaný, že tohle ty po mně chceš, protože já to tak necítím. A já tohle používám a vím, že jakmile to Bohu řeknu, tak On v tom začne ve mně působit a začne měnit moje nitro. A já najednou vnímám, že mám dostatečnou sílu, abych nějaký věci udělal, anebo že moje naštvání, zklamání odchází, nebo jakékoliv emoce. To je jedna věc. A druhá věc je ta, že někdy budeme prostě procházet situacema, kdy si budeme říkat, že je to nějaký mezidobí a že toto období nemá žádný velký význam. Já bych tě chtěl povzbudit. Každý období v našem životě má význam. Každý období v našem životě si Bůh může nějakým způsobem použít. Takže nenech se odradit od toho, aby si přišel za Bohem i třeba v čase, kdy nemáš tolik čas na to, co by si chtěl dělat, nemáš čas třeba tolik na církev, na službu, protože musíš pracovat, nebo protože se staráš o děti a nemůžeš být tolik s lidma a někdy to můžeš vnímat, že je to prostě takový mezidobí, kdy nevíš, co po tobě Bůh chce, ale já bych tě chtěl povzbudit v tom, že každý období v našem životě má smysl. Měj se krásně a doufám, že se uvidíme i příště. Čau.